Paní Kubišová, když si budeme povídat o Evě Pilarové, vzpomenete si, kdy jste se poprvé setkali? No, my jsme se setkali, oni točili v tu dobu klarinety, já už jsem věděla, že půjdu do Prahy, do Rokoka, a setkali jsme se na nějakým natáčení Vysílá studio A. Ale od prvního momentu jsme si byli prostě blízký, to se jinak nedá říct. Pak jsme nakonec skončili co by čtyři, já, Eva Pilarová, většinou u ní, teda v bytě, pak ještě Jitka Zelenohorská a Ivon Přenosilová. No, partička opravdu úžasná. No, ale hlavní bylo, že Balda ani i tu Jitku Zelenohorskou prostě jako podezíral, že to je dámská partička, aby jsme se setkali s nějakýma jako chlapama, ale to vůbec tak nebylo. Eva prostě navařila, no a to byly opravdu hody. A když už jsme měli objednanýho taxika, že už jedeme domů každá, tak prostě Eva řekla, mám tady ještě jatýrka. Jo, no tak samozřejmě, že jsme řekli, no tak jdeme zpátky, taxikář počká nebo odjede, no a ještě jsme snědli jatýrka. No, ta Eva byla úžasná kuchařka, úžasně pohostinej Čech, no tak z Brna, že jo, z Moravy. No, takže... A mezi námi nebyla žádná taková ta řevnivost, no tak to ani nešlo, že jo, protože Ivon Přenosilová a já jsme byli takový jako trochu křáplý hlasy, že jo, když to ona byla, tam zaspívala všecko, no ale byla taky zhrzená ho tím, že ten Pilar odešel, najednou zůstal venku a nechal jí tady prostě s malým dítětem, synem, no. Vy jste nastoupila do Rokoka ve chvíli, kdy Eva Pilarová se vrátila zase do a Sumaforu. A se vrátila do... Ano. A vy jste za Evu, jak už jste zmínila, dohrávala nějaká představení? Dohrávala, ano, ano. No hlavně to, co mělo ty červené kalhoty a potom na kšandy jsem je prostě měla pod tou takovou vestičkou bílou. Mhm. No ale už si nepamatuju, jak se to jmenovalo. Vzpomenete si, jaký třeba v tehdejší době, Eva byla už slavná, taky vyhrávala slavíky, no. Jaký měla hity, jestli se vám třeba její písničky líbily? No, moc se mi líbily. Ona zpívala tu Láska nebeská, že jo? Ano, nebo to s Valdemarem. To bylo úžasný, úžasný. Oliver Twist. To už se hodně podobalo tomu Luxemburku, takže jako to jsem brala. Vy říkáte, že Eva byla trošku zhrzená těma nevydařenýma manželstvíma, no. Partnerstvíma. Já jsem ji znala i když byla s Jaromírem Majerem ještě vdaná. A taky ji podezíral, že to jsou nějaký jako spíš jako hrátky s nějakým jako chlapem, ale se kluci opravdu sekli v tomhle tom. Byla Eva svěřovací, co se týče tady těch milostných záležitostí? Protože řada jejich kolegů říká, že ona v sobě věci spíš tutlala, tak tutlala. Jak to bylo u vás? Jo, já si myslím, že jo. Jako já, jestli jsem to... Ne, jestli s váma to probírala. Třeba před někým to tutlala, ale třeba vy jste byli tak dobrý kamarádky, no, že se vám svěřovala. My jsme věděli, že to byl velký otřes pro ní, ten Pilar, že odešel. Že ona ho skutečně milovala tělem i duší. No. A s Jarovinem Majerem, jaká třeba mezi nimi byla ta chemie? To nevím, ale tak především byl teda až potom Pilarovi, no takže... Zeptám se, povídali jsme si o věcech o 68., kdy vy jste musela zmizet z toho veřejného života. Ano. Byli jste v kontaktu i potom? Jo, po 68. Ano. No to naopak začalo právě. Opravdu? Všechny tyhle ty... dámský partičky. Jo, to bylo po 68. určitě. Oni za váma jezdili třeba na slapy, nebo? To ne, ale my, když jsem se vrátila zpátky po tom 68., tak jsme sice zpívali dál, teda ne hned po tom obsazení, ale myslím si tak v říjnu jsme rozjeli. My jsme vlastně udělali premiéru ještě z jara, ještě v červnu, pak jsme měli prázdniny divadelní a pak mezi tím se vtrhli teda Rusové a pak jsme teprve si dělali tu oprašovačku na filozofskou historii.
No a to bylo teda, opravdu mě to srdce jako trhalo, takže jsem se jednou tak těžce teda rozplakala. A teď mi v takovým kvartetu, jako jo, Helena, já, Malda a Karel Šedrý. A jmenoval se Tak tedy, tak tedy, den se krátí. Mm-hmm. A Vavřena tam prostě ležel, Vašek Neckář tam ležel prostě přes jako by barikády, jo. No, tak jsem se rozbrečela, říkala jsem si, no ten. A teď jsme jeden po druhým přestal zpívat, protože se nám stáhnul krk, jo. A tak jsem si říkala, no tohle to bude, no lidi začali pleskat. No a Vostřel teda rozrazil ty dveře z toho jeviště a přivinul nás na svoji kulatou hruď. Jo, jo, a nebylo z toho žádnej, že já jsem si říkala, no tohle to teda bude malér, jo, nebyl. Zpátky k té Evě, no musím se na to zeptat, ono to k tomu svádí. Eva vystoupila na Antichartě jako jedna z mluvčích a podepsala jí. To já nevím. No tak. Já vím jen o Kájovi teda. No Eva seděla vedle něj, je to slavná vlastně série. No ale já jsem v tu dobu měla takovouhle televizi. Takže co jsem tam na té Vysočině měla z toho vidět. Aha. No. A to jste se ani někdy v pozdějších letech tady o tom nebavili třeba? Bavili, když jsme letěli z Paříže do Tokia, už s Andrštem, tak a jeho kapelou, tak, kterou dal dohromady teda Zdeněk Rytíř, tak samozřejmě, že mě udělali takovou nalejvárnu, takzvanou, nebo školení, s kým mluvit a s kým nemluvit. Takže konec byl, že když jsme se snášeli na Tokio, tak já jsem říkala, kucí, to bych se nemohla v Praze, já bych nevěděla, s kým smím mluvit a s kým nesmím mluvit. Já tohle to musím fakt jako zrušit a hodit to za hlavu. No. No Eva taky byla v zásadě jediná, kdo se za to později omluvil veřejně za podpis Anticharty a lidi to hrozně vzali a jak říkáte, hodili to za hlavu. No hodili to, s tím se nedalo asi nic dělat, no. No Káju to taky mrzelo. Čemu to pořád někdo připomínal, jasně, že jo. Jasně. No. Když jste byli s Evou takový kamarádky, tak Eva třeba hodně věřila v léčitelství, když byla potom v 80. letech nemocná. Přesně ten pravý, já ne. Na to jsem se chtěl zeptat. Já jsem doktorský dítě, ne, já věřím teda týhletý, jako tý, jak se řekne, učený medicíně a tím pádem jako ne léčitel, žádný mě nedostal ještě do ruky. Poslední otázka. Máte s Evou nějakou příhodu nebo vzpomínku, která se vám vždycky objeví, když se řekne její jméno? No, to mám, ale nejhorší byly setkání na chodníku s Evou Olmerovou naopak, jo. Protože ta mi vždycky dala pusu a teď já jsem nevěděla, jestli náhodou nemám její rtěnku na obličeji, jo. Tak to bylo, s tou jsem se taky měla tak ráda a obě dvě ty Evy mě milovaly, no.